Na současné sportovce jsou kladeny vysoké nároky. Běžecké časy, které byly před 10 lety považovány za nedosažitelné rekordy, jsou už dnes překonány. Šárka Kalvová je houževnatá a cílevědomá běžkyně, která, jak se zdá, má před sebou skvělou sportovní budoucnost. V letošním roce uspěla na mistrovství České republiky juniorek na výbornou. Šárka Kalvová je čerstvou mistryní České republiky v juniorské kategorii. Šárko, v jaké disciplíně? Tak 400 metrů překážek, takže sprint, jakoby. Ještě se to počítá mezi sprinty. Je to tvůj vrcholný výkon? V mý kariéře, co zatím dělá atletiku, tak jo, úplně nejvyšší. No. Lepším jsem nikdy ještě zatím nedosáhla. Jaký byl čas? 61,95, což je letošní nejlepší čas v juniorské kategorii na těch 400 metrů překážek. Vlastně teď jsem první v těch tabulkách, co se týče juniorské kategorie. Jaká byla konkurence na této soutěži? No, tak hlavní soupeřka moje nepřišla nebo nedorazila, protože má vážné zranění, ale jinak vlastně jsem měla docela dost velkou konkurenci, co se týče už jenom mých kolegyně z tréninkové skupiny, ale i spoustu dalších holek a hlavně ta 400 překážek je docela nepředvídatelná, protože tam se může stát cokoliv. Takže to bylo takový, nebylo to jistý, no. Nebyl to však jediný úspěch na mistrovství České republiky? Ne, ještě jsme s holkama na 4x400 metrů vlastně získali stříbro, což bylo jakoby konečná disciplína a závěrečná, no. Takže ještě jsme si udělali radost tam. Od kolika let se zabýváš tímto sportem, od kolika let trénuješ? Od 5. třídy, takže od nějakých 11 let, takže takhle nějak, no. Kdo tě k tomuto sportu přivedl? Tak určitě rodiče, protože já jsem byla docela hyperaktivní dítě a potřebovala jsem vlastně nějak, jako by jsem se vybírala, když jsem chtěla jít na sportovní školu a to jsme jako nějak jako vyloučili, protože by to bylo daleko a byla jsem docela malá na to, abych někam dojížděla, tak jsme vybrali vlastně v atletiku v České Lípě, protože jsem ráda běhala, byla jsem taková aktivní a bylo to takový, že jsem nevěděla, co by, tak jsem vyzkoušela nejdřív víc sportů, ale ta atletika tam, to asi bylo nejvíc, co by mě zajímalo, no. Jaké trenéry jsi měla ve své kariéře? Tak nevím přesně, kolik jich bylo, ale začínala jsem v České Lípě u trenéra, který trénoval ty nejmladší, nebo z těch jiných z těch mladších kategorií. Ten mě naučil takový ty základy, ale s ním to bylo spíš takový to jako hry a jenom takový to spíš se učení, jak to chodí v té atletice a tak. No pak jsem získala svého takového prvního pořádného trenéra, který se mnou vlastně naučil mě překážky, naučil mě všechno, jako takové ty techniky a vůbec připravovat se celkově jakoby na vyšší úroveň. A pak jsem vlastně měla zranění a po zranění jsem dostala novýho trenéra a s tím jsem taky jakoby trénovala na podobné úrovni jako s tím předešlým a teď jsem v Praze získala úplně novýho trenéra, který je mnohem mladší než ty předtím a je to taky úplně něco jiného, no, je to takový jiný, protože on sám dělal atletiku, ještě donedávna závodil a vlastně dělal tu samou disciplínu, co dělám teď já, tak je to úplně jiný přístup a jde to znát, no. Byla určitě velká radost těsně po závodech. Co trenér řekl? Čím tě potěšil? No tak přišel za náma, protože kamarádka, co se mnou trénuje, tak byla druhá, tak přišel za náma po závodě a obě dvě nám podal ruku, pogratuloval nám, mě i obejmul. A jinak jako on je takovej, že nás moc nechce podporovat v tom, jako aby jsme si moc podporuje nás, ale není takovej, že by přijela, jako by nás vyzvedával do vzduchu a takhle. Ale určitě radost měl, takže to bylo asi takhle, no. Jinak po doběhu těsně jsme se jako byla radost, no, ale ani jsem si to tak neuvědomila těsně po tom doběhu, no. Spíš až potom, když jsem volala rodičům, to jsem brečela mamce do telefonu. A jinak jako celkově potom až teď mi to tak nějak dochází a když mi potom lidi gratulovali, tak to bylo taky fajn, no. Která disciplína ti sedí nejvíce? No, tak už vlastně před mistrovstvím České republiky jsme se rozhodovali, jakou disciplínu. A mě baví teda osobně hodně 200, 200 metrů, ale jinak ta 400 překážek je zase o to zajímavější, no. Je to zase další, náročnější, určitě co se týče tréninku na to a přípravy. A ta 200 mi furt sedí víc, protože já buď to jí mám, za první dělám díl a je to pro mě taky pohodlnější, že to je kratší a je to sprint, který jsem dělala vždycky, ale ta 400 překážek je zase taková, že se na ní dá víc přemýšlet a víc se tam toho dá udělat, no. Jaké závody jsou nyní před tebou a myslíš také na zahraničí?
No tak o zahraničí jsme se ještě nebavili, protože, těšila jsem se na mezistátní utkání, což by vám většinou asi tak s dalšíma 4 státama, ale letos nám ho bohužel zrušili, takže to nevíde, ale budou nám dělat nějakou náhradu, takže to bude v nejbližší době. A teď vlastně o víkendu mě čeká mistrovství České republiky dospělých, což bude v Plzni. A tam jsem přihlášená právě na 200 metrů a jsem náhradnice na 4x400 metrů a poběžím krátkou štafetu, což je 4x100 metrů. No. Takže to. A jinak potom závody až v září. Družstva, to jsou většinou. Jaký má sen Šárka Kalvová? Jaký má sen atletický? No, tak asi jako každý atlet, olympiáda nebo mistrovství světa nebo vůbec takovýhle ty vyšší soutěže nebo dosáhnout něčeho velkého, jako nevím, vyhrát nebo nějaký rekord nebo něco prostě dokázat, zviditelnit se a hlavně si myslím, že abych to dělala co nejdýl a bavilo mě to a bez úrazů a šlo to dál, protože zatím mě to baví i bez toho, aniž bych jako se k tomu nějak nutila, což si myslím, že je nejdůležitější.